Elektrický štěpkovač Fieldman je excelentní pomocník. Má příkon 2800 W. Je vybaven funkcí samovtahování a pomocným plastovým pěchovačem. Velmi praktická je funkce zpětného chodu. Snadnou manipulaci s přístrojem usnadňují kolečka. Drtit můžete větve až do síly 44 mm. A když vysypete štěpky z 60-litrové záchytné nádoby, můžete jimi provzdušnit kompost nebo vám poslouží jako mulč. Štěpkovač Fieldman. Úklid zahrady nechte strojům.